Pan Pavel Rinda je prezidentem Cechu kamnářů České republiky. Dobrý den, pane prezidente. Dobrý den, pane Berko. Dobré dopoledne přeji všem, ano. Pro mě, když se řekne cech, tak je to záruka kvality, řemesla, jistého kontaktu s legislativou. Co všechno obnáší Cech kamnářů České republiky? No tak Cech kamnářů je zaprvé sdružení. Je to sdružení, není ze zákona, což je důležitý si říct. Bohužel tato vláda, která je v současné době, nám to neumožňuje stabilně. Proto taky stabilně bojujeme, protože máme třeba vzor v Rakousku, kde je to ze zákona. To by se nám velice líbilo. Ale nicméně, berme situaci, jaká je tady v České republice. Cech kamnářů, pár příznivců, kteří byli nadšení, založili před 20 lety Cech kamnářů České republiky. Jakou máte po těch 20 letech strukturu v cechu? Tak struktura je obrovský tím, že opravdu naši kamnáři, kteří jsou členové společenstva, jsou specialisti. A to je důležitý si říct. Zaprvé je tam celoživotní vzdělávání, to je první krok. A celoživotní vzdělávání je toho, že máme vždycky čtyřleté období z naší rady a ta si dá vždycky za úkol, že udělali a už jsme už ten krok udělali, že máme kvalifikovaného kamnáře, velmi kvalifikovaného po 4 letech. Tím pádem dostane určitý dokument, kdy splňuje požadavky nejvyššího stupně, ano, toho kamnáře. Mluvil jste o výchově budoucí generace. Znamená to, že je možné tuto specializaci studovat? Ano, jsou několik forem. Máme 3 školy, konkrétně dneska Horní Břízu, máme Ostravu a Pražský Jaroj, všichni jsou střední odborné učiliště. Tam na těch odborných učilištích je klasický 3letý učební obor a některé školy v podstatě se ještě samozřejmě zaměřily na takzvaný rekvalifikační kurz pro starší. Kdyby i pan Berkovec si vzpomněl a chtěl by třeba studovat kamnáře, tak by si ho mohl dělat, ale samozřejmě tam je to za úplatu. Kde získáme bližší informace o Cechu kamnářů České republiky? Tak určitě jako všichni získáme na našich webových stránkách, jsou tam veškeré informace, takže Cech kamnářů, když si tam dáme webové stránky, tak najdou veškeré informace, nejenom tohoto typu, ale mnoho dalších samozřejmě článků, které jsou tam v současné době daný. Pane prezidente, děkuji za rozhovor. Já taky děkuji, pane Barkovec, a přeju hezký příjemný dopoledne.